Sport, adrenalin a srdce na správném místě. Tak by se dal shrnout charitativní florbalový turnaj v Halé Slavii. Když se hasiči, policisté a vojáci postaví proti sobě, nejde o rivalitu, ale o společný cíl. Ukázali, že pomáhat umí nejen v uniformě při zásazích, ale i s florbalkou v ruce. Iniciativa uspořádat turnaj vznikla u havířovských policistů. Vzniklo to na turnaji, kde jsme byli se svým týmem, my jsme mladý tým, jakože máme ho celý rok, kde jsem slibil chlapcům, že udělám turnaj. Prvně byl považován turnaj za párek a pivo, nicméně posunulo se to do jiného levelu, s tím, že bychom chtěli pomoct někomu, tak jsme se rozhodli, že pomůžeme Havířovské nemocnici a dostal jsem se do kontaktu s podplukovníkem Michalem Petrkem z armády. Jsem rád, že se to povedlo. Turnaj už má vítěze, to je nemocnice. Věřím, že se vybere aspoň nějaká slušná částka právě na podporu hlavně toho geriatrického oddělení. Samozřejmě armáda postavila co nejsilnější tým. Otázka, uvidíme, jaká bude konkurence, ale budeme jim fandit a budeme držet pěstí. Základním cílem je samozřejmě pomoct nemocnici a hlavně se nezranit. Nemocnice si iniciativy složek váží a věří, že se z turnaje stane tradice. Takže je tam taková zdravá kočkovaná, prostě zdravý rivalismus, ale ve finále je to obrovská parta, jak jsem pochopil, a my jsme rádi, že toho můžeme být součástí a nemocnice je vlastně hrdá na to, že takový turnaj v její prospěch se tady koná. Je to úžasný a těším se už rovnou na příští rok. Budete mít taky tým? No jasně, máme, je nás tady dneska myslím 13, hrozilo, že skrz nemoci a služby v nemocnici se nás sejde tak skoro jenom 1/5, to bychom neudýchali, takže je nás tady opravdu hodně a budeme se rvát, aby jsme postoupili aspoň do semifinále. Armáda České republiky nachystala společně se zdravotníky program i pro studenty. My v rámci přípravy toho turnaje jsme si uvědomili, že by bylo fajn do toho zapojit i střední školy, takže jsme vymysleli takovou malou soutěž nazývanou Armádní výzva a s tím, že podporujeme právě rozvoj pohybových dovedností u středoškoláků a s takovou zábavnou formou, včetně samozřejmě nějaké drobné odměny na konci, tak aby jsme je motivovali. Já si myslím, že určitě to bude super. A je to také jako volnočasově oproti škole. Myslím si, že to je takový hlavní relax a určitě já se osobně třeba na to těším. Co tě bude nejvíce zajímat? Jak jsi na tom s fyzičkou nebo ta první pomoc? Já si myslím, že jsem tak jako akorát, takový průměrný. Fyzička akorát si myslím, a co mi bude asi největší dělat problém, tak si myslím, že buď skok přes kozu, ano, ta první pomoc. Ale uvidíme, jak to půjde. Určitě se těším, je to něco nového, nikdy jsem na žádné takovéhle akci nebyla. A myslím si, že to už v životě nezažiju, takže si myslím, že to je určitě dobrá příležitost něco takového zkusit. Celkem se do turnaje zapojilo 6 týmů. První místo vyhráli policisté z Ostravy. Pro nemocnici se podařilo vybrat 40 000 korun.